je hrozný, že když poslouchám vždycky, který hráče nemáš a sleduju tvoje rozhodnutí, tak jakože jsem pořád pod tebou. Ty je máš, ale pak takový ty zajímavý, tak ty, ty děláš, nebereš vůbec. Ty děláš nějaký paralelní body někde. Já spíš jako... nechápu, proč nehrajete jasně tu hru, tak když je daný, kdo je dobrý, kdo není dobrý, a když chceš být dobrý, to je ono, ty... A to je ono, to je další takový termín, to je template, se tomu říká, jako jsou takový ty hráči, který má celý Twitter, že jo. Tabulkou. A já jsem si letos řekl, že to nebudu dělat, to jsou takový ty Watkinsové a Haalandové a... Na Kambové můžeme říct. No, to jsme byli jediný, ale taky průkopníci. Ale jako, já jsem si řekl, že nebudu template a dopadlo to tak, jak to dopadlo. No. Takže asi buďte template, je jako taková ale tak rada. Teď stejně máš tolik možných kombinací, stejně to nebudeš úplně stejně. To jo, ale držíš takovou tu osu těch 5-6, který neprodáš celou sezonu a to jsem nechtěl. Že jsem tak třeba měl spoustu kol, když jsem Haalanda neměl, víš. Taky mě to stresalo. Bournemouthu mají Aston Villa venku a Wolves venku. Mně se tohle moc nelíbí. Takže Solanke, já ho asi nemusím. Ale pořád je to Solanke, pořád no, přesně, jako on dá i Aston Villa gol. Jo, ale Darwin je Darwin. Darwin, zůstaneš u něj, jo? Protože Liverpool má samozřejmě taky double. No ale počkej, ale jak to teda chceš vymyslet? Tohle pohled byl skvělej, mimochodem. Já nechápu, proč hraješ tu hru vůbec. Má ty šance, no. Tak no šance, ale... Pak je nedá, ale má A dostane si tam. Dobře, ale ty, to, jo, jak to chceš udělat teda? To mi ještě vysvětli. Jak to chceš udělat teda ve chvíli, kdy to na tebe padne? No. Jo, my jsme to vlastně ty máš nějaký plán? No, je tam ta varianta dát bench boost. Bylo by to takový jako takový mix. Měl bys tam hodně hráčů bez toho double. Ale je to varianta. A není to porušení trošku nějakých přikázání? Jak jsem si studoval naší fantasy show ústavu, tak tohle tam jako není úplně definovaný. Je to další kreativní ohýbání. Je to zase taková teoretická jako poznámka. Tak já budu taky odvážný, já na tebe ještě trochu navážu. Kdyby to náhodou padlo na mě, tak už mám taky myšlenku, protože já budu hrát free hit, který vy dva už nemáte. A v tu chvíli samozřejmě tím, že můžu udělat těch změn, kolik chci, tak můžu mít na lavičce všechny ty hráče. Samozřejmě trošku mi to ten free hit omezí, v případě, že by to na mě padlo. Nemůžu tam mít až tolik hráčů, mohl bych tam mít vlastně jenom tu plnou lavičku. Ale myslím si, že bych si s ním taky pohrál celkem.